Čau, když lidi, tady je Trno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dneska tady máme opět další týden. Máme tady week číslo 4 a s tím pádem další 4 vedínky, které budeme muset získat pro své superhrdiny, aby jsme to měli kompletní a snad už za týden dostaneme nějaký předmět zadarmo. Samozřejmě tyhle ty bedínky se dají využít na sebe, že můžete mít třeba na záda, na ramena, kolem vás a tak dále. Koukám, že zelený je asi poslední. Vojáček bude třetí, a naše dívenka je Ishida, je třetí, teda druhá a tady máme první místečko, skočíme si, podívej, jaký Sparker, kolik má pohárku, 5 427 000, ok, a skočíme si k Ishidě, se tam podívat, o kolik ztrácí pohárku, ale asi už to vyhraje, asi už je vidět, kdo to vyhraje, prostě to už se asi jen tak nezlomí, fíčko, Ishida má 4 milion pohárku. OK, takže jak vidíte, kolektnutý week trojkovej, zbývá nám week číslo 4. No a já jsem zase vybral pár rychlejch her, u kterých se nebudete moc trápit a mělo by to být v pohodě na získání. Tak jo, jdeme na to. Čau, pěkná helma. První hra, kterou jsem vybral, je VAR Simulator. Je to pro EJ Strikea modrá berínka, jdeme si to získat. Měli bychom tam vykylit jenom pár bútíků, což by mělo být hodně na pohodu a hodně jednoduchý. Super, jsme ve hře, teď jenom si vyberte, na čem to chcete hrát, jestli to hrajete na mobilu nebo na počítači, já dám na počítači, že to hraju a můžeme se vrhnout do hry, OK, máme to tady, máme zneskočit 15 metaverse vojáčků a jdeme si zafajdit dva opanet, no, vypadáte dobře, mačetu, tady jsou tyhle ty červený, OK, tak trošku to tady... aim CSK prostě, no a prostě musíte šutovat. Oni mají nějaký dobrý zbraně, ne? ještě pojď kámo, ty jsi z něj ještě nevšiml, veď? Dobře, já jde tím nějak víc mířit, jo, jde. No, vůbec do mě, pojď sem kámo, pojď, hlavně si mě nevšiml, to by bylo úplně super, kdyby tady mohl takhle stát, jakoby. Kámo, proč tady máš ten granát? Potřebuji tady metaverzový vojáčky NPCčka zneškodit. Tak, super, máme dva poslední vojáčky, jdeme tam asi na stage. Bingo, Geronimo! Bože, zabije mě. Ne, nezabije mě. Nabíto. Naschledanou. Yes, a máme to. Jo, hodně easy bedínka, pohodička. Tak jo, modrou bychom měli. Tam znovu voják vás zdraví a my jdeme na další bedínku. Tady máme další hru, vybral jsem, že budeme skákat přes zdi, budeme si muset pomáhat jako tým, tak doufám, že se napojím na nějaký server, kde bude hodně lidí. A společně to dokážeme a jdeme si pro zelenou bedínku. Super, jsme ve hře a padíme, tadyhle půjdete na tyhle tu, co to je, čtvereček, budelníček, nevím, něco takového prostě. OK, musí nás tady být hodně, potřebujeme hodně co nejvíc lidí, aby jsme to vyskákali, když to proskočí jeden, tak ostatní už to můžou projít, ale prostě musíte si pomoct. Pak vybustěte ho tam, tak ono vám to otevře, ale jsme tady jenom tři, já nevím, jestli to dáme. Snad nás dohoní další lidi. Tak, kámoš to zmáčkneme, jdeme v pohodě dál. Tak a jumpujem, díky, dneska to udělám taky jednou, já bych měl nějakou zásluhu, pojďte kluci, můžeme jít dál. Tamhle bychom se dostali k tomu týmu. Tak, super, máčněte mi to. Tyjo, takhle potřebujeme hodně lidí, ale naštěstí tady před námi nějaký jsou. Pojď, pojď, dobrý je tam. Dobře, tyjo, ty na nás měli počkat, to tady nedáme asi, bych řekl. Jo, oni nám to otevřeli, protože už jsme za nima. Tak to je v pohodě. Teď to jsme vychytali, ten konec. Yes, a dejde to tady k bedínce. A máte to, nebo kam? Semhle? Yes, máme jí. A dostali jsme jí. Super, díky týve. Jo, a jdeme na další bedínku. Tak jo lidi, další hru jsem vybral, no je něco jako Simon říká, prostě budeme muset stát třeba na takových barevných kostičkách a musíme vydržet 25 kol. Tak jo, já to jdu spustit, hra se nám spouští a doufám, že budeme mít štěstí, že tam nebude probíhat kolo, když tak musíme chvilinku počkat. Jsme ve hře, jak si můžete všimnout, je rozlosování, tak chvilku počkáme, až nám začne hra, musíme vydržet prostě 25 kol, buď v číselných nebo v barevných, uvidíme, co tam zrovna budeme mít. OK lidi, skončila nám runda, oni tady měli jakoby počítání číselný, já doufám, že tam budeme mít barvičky, protože mi přijdou jednodušší, než počítat, kolik je 3x3, nebo 4x3, nebo 2x4, nebo něco takového, uvidíme, co bude, jestli budeme mít čísla, nebo tohle, dozvíme se to za 15 sekund, nebo doufám, že tady mám nějakýho počítáře prostě, no, který to vypočítá, za ním budu chodit.
Tak jo lidi, čekáme, co nám bude přát za kolo štěstěny a je to Simons říká. Ajajajaj, představil jsem si, že to bude normální barva. Simons říká, jděte na brown, tak jdeme na brown, status týdne 2:1 sekunda, OK. A go to purple, teď bychom teoreticky se neměli hejbat. Přesně tak lidi, neměli jsme se hýbat, protože to neříkal Simon. Simon říká, jděte na oranžovou, což by mělo být tohle. No a teď zkusíme to dohrát do toho 25. kola, i když kdyby tam bylo jenom jděte na barvu, je to jednodušší, tohleto Simon je takový těžší trošku. Máme tady nějaký 21. kolo, tak doufám, že to dokážeme, zbývají nám nějaký 3 kola, tak doufám, že teďka bude jenom go to a paráda, jsme v klidu, nebudeme na ní stát. Ještě bych si dal takhle go to 3x, aby jsme to měli. Simon say, OK, to je vedle, tak to je na pohodičku. Lidi, ještě jedno kolečko nám chybí. Musíme to vydržet a budeme mít, nemáme jít na černou, což je poslední. Paráda, měla by nám teďka přistát bedínka. Yes, máme to tady, ale hlavně nestupujte na purple. Tak jo, a teď už se klidně můžete zavít, protože tady, jak to vidíte, odměnu jsme dostali, takže jdeme na lightovou. Naschle. No a my jdeme pro poslední bedínku, která nám zbývá. Vidíte tady celý tým, který tady byl. Pozdravte klidně do videíčka, až budete chtít. Nevím, jestli tam to chtějí dohrávat, ale my jdeme na další bednu. No a poslední bedínka, která nám zbývá, je takový, jak si můžete všimnout, klon Fall Guy, tak se jdeme na to podívat, měla by to být zábava. Možná u této bedínky budete trošku křičet, ale já si chci zahrát Fall Guy v Robloxu, i když je taková úplně fazulka. Tak jo, jdeme si pro poslední bedínku. OK, jsme ve hře. 3, 2, 1. Pojď pozdás, let's play. Hej, dobrý den, noob. Ahoj, dobrý den. Já bych chtěl tady do týhletý zóny, tady k týhletý naší nejlepší hráčce, tak si s ní promluvíme. Hi, hi, hi. Dobrý, OK, to je zase dlouhý jak noc, už to vidím prostě. Tady jsme... můžu to zavřít, nebo prostě to musím tady být nějaký oka na konci, jako máme přestávku 26 sekund, yes. Dobrý den, chceme potvrdit tuhle tu hru, takže půjdeme do ní. Musíme nazbírat, to vypadá tyhle ty diamantíky pro další Yoshidu, Mishidu, Fi Yoshidu. Let's go. OK, let's go. Jeď si tady do téhle ty boudičky tady k tý paní. Metaverse, universe, tady here. Here jsem. Tady si můžete všimnout, je to kolek, tak to kolekneme, máme první, hop, teď bych řekl, že už teoreticky asi můžeme umřít a nemusíme vyhrát, nevím. Tak budeme hrát, třeba vyhrajeme, ale máme jeden, fuj, ty jsem se jenom majzne teda. Já nevím, kolik jich musíte mít, já jsem to nečetl, tak doufám, že je 2, 3, myslím, že možná 3, tak jsme umřeli. Tak jo lidi, jsme v obíčku, jak jsem se ještě jednou podíval, tady jsem se to od té paní přečet, potřebujeme 3 krystalky, takže potřebujeme najít 3 krystalky v různých hrách, kde by se vždycky měli skrývat, tak uvidíme. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, je to tadyhle, jdem si proto, rychle dejte nám to, tak to nás zajímá, hru nemusíte hrát, stačí si to jenom dohrát potom, ale můžete ukrást někomu vlajku, máme krásný komu vlajku, ne, počkáme se na další hru. Lidi, koukejte se, jak tady trsá úplně. I fíčko, ty tady jedeš úplně bomby. I. Fíčko, bomby. OK, máme tady další hru a tady je diamantík, rychle tam musí být. Všichni těch diamantík. Nestrkej mě, kámo, ty jsi chtěl strčit, abych si nevzal diamantík. Ne, hoši, tohle to nedělejte. Máme diamantík třetí, jep. A teďka nevím, jestli to musím dohrát, anebo prostě. Jo, to je, jaký týmy tady hrajeme na týmy, kdo má víc jako barev, OK, lidi. Tak samozřejmě necháte vyhrát pana Tna, ne, co? Lidi, opatrně na to, co tady ty modrý vymýšlejí teďka před koncem? Vůbec, zabavujeme. Vůbec. Tak jo, lidi, udělali jsme vyjít 3 diamanty, OK. Thank you so much. Tak kámo, dal tu fíčko. Je, našel jsem 3 metaverzní tyhle ty, nevím co to je, prostě nějaký nesmysl. Proč ten text tam je naskočí rovnou. My jsme tady mohli dát bye. No a bedínku chci. Halo, bednu. Já chci bednu. Jo, aha, sorry, tak já musím jít do tohohle. Jo, já musím jít do tohohle.
Tak jo lidi, teleportovalo nás to do nějaký úplně hry, vůbec něco tady je. Asi to je skákačka, prostě prošli jsme port... To klouže. Wow, opatrně lidi na tohle, až to budete hrát, to fakt klouže. Nevím, půjdu třeba doleva, ale tam je nějaká cesta vzadu. Tak jsem šel asi blbě, ale to nevadí. O, nesmím spadnout, protože tady vypadá, že nejsou žádný checkpointy. Těp. Myslím, že jsem se jel dobrou cestou teda jako. Co je na konci, je tam truhla? Nebo proč jsme šli vůbec do toho portálu? Halo? Jo, je tam. Vidím tam truhlu. No, tak možná tato levá cesta je zatím lepší, protože tady bylo další skákačky. Tady sklouznu jak nic a už to vidím. Budu naštvaný. Ježiši lidi, ježiš, tady to klouže, hrozně to tady klouže. Nespadni. Weave! Už jedu si probednu. Weave! Jo, ty, tak tady paří pořád. I čau, kámo, kolekni si bednu pro pana Tna. Thank you so much. Tak jo lidi, to byly ze čtvrtýho víkendu všechny bedínky, abyste je měli zase získaný a doufám, jak jsem říkal, že příští týden už dostaneme nějaký oblečení za ty bedny nebo nějaký klíč, abychom se je prostě mohli odemknout. Tak jo, pro tohleto video by to bylo všechno, já doufám, že se vám to líbilo, teď víte, jak získat další bedínky, no a my se uvidíme zase u nějakých předmětů nebo u her z Robloxu. Mějte se krásně a mějte se krásně, tebe strčím tofu.